běžíme, běžíme, běžíme. Běžíme, běžíme. A běžíme, dobrý.
přijede, když tak no, tady dole na to pole. Dobrý, super nohy. Jo, dobrý. No, tady nefouká, no, to je na hovno. Tak jo, tak se ti líbilo. Jo, děkuji ti. Já myslím, že to. Ale normálně, jak vždycky byly ty propady, tak úplně normálně žaludek, ne? Jo. Standard. Skoda, no. Skončilo, vypli to, už jsme se tam nevěděli. Tak, pilotka, vidíš to, máš to s sebou. Dobrý, Lukáš, a toto? Dobrý, já to zkouším dál. No, měli jsme přistát nahoře, když šlo. Jsem to že pro nás přijede, Radek. Jo. Já naviguju. A teď se to musí nějak zabalit, veď? Jo. Budeme zase dělat, budeš to po mně opakovat. Jo. No člověče, ten žaludek je takovej. Na vodě. Hmm. No, tak ono, to je první pocit. Protože... Já už jsem na to zvyklý, ale ty prostě ne, no. Jak to asi jak takhle se to lítá, houpe, no, no přesně no. Ne.